Shakespeare napsal tragedii Roma a Julie v roce 1595. Bylo to v době, kdy psal komedii Se noci svatojánské. A představte si, že ta komedie začíná jako tragedie a vlastně končí jako komedie, kdežto Roma a Julie začíná vlastně jako komedie. Je tam komediální rozhovor dvou sluhů a tragedii se stane až vlastně uprostřed té hry. Ta hra měla mimořádný úspěch a já myslím především, protože je to velký příběh milenecké lásky, přičemž je to příběh adolescentní lásky. Romovi bylo přibližně 17 let, Julii 14 let. Představte si, že Julii hrál pán, jmenoval se Robert Goff, byl to zkušený herec v ženských rolích, protože v Shakespeareově době nesměla na jeviště vstoupit žena. Já si myslím, že je to přelomová hra v díle Williama Shakespearea. A řekl bych to v jedné větě tak, že v této hře Shakespeare vynalezl svůj jazyk lásky. V té hře jsou vlastně dva jazyky lásky. Ten první je slyšet na začátku té hry, kdy Romeo mluví se svým přítelem Benvoliem a je stižen láskou, mluví o lásce, chová se jako petrarkovský milovník, stráví noc tím, že chodí po olivovém háji a rozmnožuje rosu svými slzami a oba vedou takový velmi vyumělkovaný dialog o lásce, který je až manieristický. Tam Romeo říká třeba vražedná lásko, něžná nenávisti, jsou tam tyto paradoxy, nebo láska je dým, jak vzdech se rozplyne, nebo řekne, že láska je pírko z olova. A je to virtuózní, je to úžasné, je to jakoby mladý Shakespeare chtěl ukázat, co všechno z řeči umí. Ale já si myslím, že tam schází něco nesmírně důležitého. V té první řeči lásky schází vlastně milovaná osoba. Je to řeč o lásce jako takové a vlastně je vnitřně trochu prázdná. A k tomu skutečnému objevu jazyky lásky dojde až později a stane se to na bále v domě Capuletů. V domě, kde se slaví, je tam nesmírný hluk, všichni tančí, jedí. A Montekové proniknou nepozváni do domu Capuletů a ty dva rody veronské se k smrti nenávidí. To je hrozně důležité samozřejmě pro celý ten příběh. No a tam se stane, že Romeo najednou uvidí Julii a ve vteřině ví, že to je ona. Je to láska na první pohled, to je emoce, kterou Shakespeare znal, naleznete ji v Jak se vám líbí a v mnoha jeho hrách. Ale v tomto případě je to vlastně epifanie. Epifanie je cizí slovo, původně liturgické a znamená vlastně zjevení malého Krista, miminka Krista, 6. ledna se to slaví v jesličkách. Ale ve světském významu epifanie je náhlé zjevení nějaké pravdy. A v tomto případě je to pravda emocionální a Romeo ji prožije v tomto okamžiku. A teď přichází k Julii a osloví ji. A představte si pro mě tohle, když jsem pochopil, o co jde, tak pro mě to byl úžasný zážitek a velmi změnil moje překládání sonetu například. Představte si, že oni mluví formou sonetu. Jinými slovy, Romeo ten sonet začne, odříká 4 řádky, převezme to Julie a tak dále. A je to dokonalý sonet o 14 řádcích. Přitom to není sonet recitovaný, ale je to sonet doslova obývaný a má tělo, má dvě těla. Jedno se nazývá Romeo a druhé se nazývá Julie. Víte, co je paradox obrovský té scény, že sonet je pokládán za těžký, vlastně strukturálně těžký, jazykově těžký básnický útvar, trochu umělý a tady ta řeč Roma a Julie
je na rozdíl od té první manieristické řeči Romea naprosto přirozený. Ale nejen to. Představte si, že tam jsou dva trsy obrazů v tom kratičkém dialogu, 14-řádkovém. Ty první jsou smyslové a fyzické, je tam dlaň, rty, polibek v závěru a tak dále. A ty druhé jsou sakrální, protože se tam mluví o poutníkovi. Vlastně Julie Romea oslovuje jako poutníka. Tady jedna věc hrozně zajímavá, že tím se myslí svatá pouť, například do Santiago de Compostela, ale také do Říma. A samozřejmě jméno Romeo vlastně je odvozeno od Říma, ne od města Verony, ale od Říma. Takže vlastně Romeo a Julie jsou v tom sonetu a v celé té hře poutníci lásky a mají jak ty sakrální, tak vlastně ty smyslové významy. Je to tak, jakoby ten sonet vytvořil takový malý prostor, do kterého Romeo a Julie vstoupí a jsou tam sami najednou, neslyší ten hluk. A ta řeč je nesmírně přesvědčivá, je krásná a je to láska na život a na smrt. No a ten tragický děj, pružinou toho tragického děje je ta nenávist těch dvou rodů a to, že Tybalt, který patří k tomu rodu Capuletů a je to slavný šermíř a nenávidí Romea, protože Romeo je Montek. No a tak se stane, že Tybalt vyzve na souboj jiného Monteka jménem Mercutio. To je přítel, nejlepší přítel Romea, ale je jiný než on. To je velmi až cynický, takový skeptický, cynický mladík, dvořan, který mluví především o těle, o materiální obrazy používá. A ty vzdechy lásky Romea jsou mu velmi cizí. No a prostě Tybalt ho zabije a Tybalt zabije Mercutia a Romeo potom chce pomstit svého přítele a zabije jeho. A v tu chvíli z těch dvou milenců, protože Julie je Capuletová a Romeo je Montek, tak vznikne to nesmírně napětí mezi společností a těmito milenci a skončí to smrtí obou. Já k tomu na závěr chci říct jednu věc, která je nesmírně důležitá. Víte, co v té hře Shakespeare nikdy neříká? Proč se ty dva rody nenávidějí? Ten důvod tam není. Je tam ten fakt, že se nenávidí. A já myslím, že to nevadí, protože každá doba si ten důvod napíše sama. Já myslím, že to je podstata toho 400 let dlouhého úspěchu této hry, že kdekoliv se hraje Romeo a Julie v situaci, kde je nenávist, ať už náboženská, rasová, národnostní, jakákoliv, když to hrajete třeba v katolickém Irsku a katolici hrají Monteky a protestanti hrají Capuleti, tak v tu chvíli samozřejmě ta nenávist těch rodů dostane smysl. Takže já bych řekl, že sice Romea a Julii napsal Shakespeare, ale svým způsobem ho píše každá doba. Každá doba, ve které je Romeo a Julie hrán. A píše je vlastně každý z nás, kdo tu hru vnímá.